set. Home. Ne! Včera to jdu prorašovat. Jo! Protože tady už Čoko Honza. No tak vy je stream sniper, chápeš? Tak jo, če, tohle je absolutně poprvé, co si jdu zahrát na svůj vlastní novej server Afterlife jakožto hráč. Bez jakýchkoliv výhod jdu si zahrát běžně každý hráč. Chtěl bych tohle mít nějakou sérii, takže uvidím, jak dlouho to potáhneme. Server budeme otvírat i pro veřejnost, aktuálně je pouze pro lidi s předběžným přístupem. Nicméně nevím, jak to je v době, kdy vidíte třeba tady toto video. Ale pokud chcete víc informací, najdete na www.after-life.cz anebo play.after-life.cz. Všechno se rozvíjíte jednoduše, takže bez dalšího zdržování jdeme se napojit a jdeme se podívat, jak to vypadá. Tady ten celý server je založený na survivalu, který se odehrává v post a po světě, takže jsou tady speciální zombíci, jsou tady naše vlastní generovaný dungeony, jsou tady speciální airdropy, ale už se nebudu okecávat, jdeme na to lomeno, RTP, jdeme kam do přírody. Kej, ty vole, já co jsem dostal za spawn, no, to je hrozný spawn, co to je za spawn? A počkej, ok, tady už někdo byl přede mnou nejspíš, ok. Aktuálně je ta mapa docela malá, protože hele, je to ještě early access, není to otevřený pro všechny hráče, pro veřejnost. Tak měl by už fungovat tady backpack, takže pomocí backpack máte batoh, měli by a je pohodě už aukce, už se nemýlím, ale ještě se v nich nejspíš nic neprodává. Oh, ok, tady už někdo něco prodává, ok, tady se prodávají dokonce nějaký věci. Ale já musím jako začít, než to, musím se nafarmit nějaký jídlo. Lidi z YouTube, berte na vědomí, že server je ještě pořád ve vývoji a tohle je hodně brzká fáze, takže v dobu, kdy vyjde tohle video, tak už spoustu věcí může být trochu jiný. A obzvlášť se týče třeba spawn tady tu zombíku, že teďka je těch zombíků tady jako ještě málo, jo, to je prostě nic. A hlavně se mi ještě nespawnul žádný custom. V dobu, kdy tohle video vyjde, tak už by dávno mělo být optimalizované a zároveň to aspoň půjde pak vidět třeba v těch videích. Zrovna tady je jeden custom zombík, tohle je lucky zombík, který by mi měl dát efekt a určitě bude pozitivní. No, počkej, on mi ho pod vodou dost možná nedá. No, okay, to jsem neměl pokoušet, teďka mám málo hápek akorát. Dobré, čet. Tak, teďka už nic nepřekvapí, teďka už se můžu v klidu vykopat nahoru. A dva speed zombíci, no já se rychle pryč, rychle pryč. OK, tohle vypadá docela dobře. Prdele, ne, to je GG, to je GG, to je GG. Já nemám hunger, ještě prdele. Iron boty, let's go, GG, sedom, sedom. Určitě se mi nedespawnou věci, čet, určitě ne. Mám to, to je ono, že jo? Že to je ono? Dobrý, mám věci, let's go, našel jsem je. Neutopím se, v klidu. Dobrý, mám to, mám to, mám to. Myslím, když bude nějaký blíž. OK, a tohle vypadá docela cool. Tohle vypadá hodně cool. Tady bych actually něco vymyslel. Co ti je? Co jsem to našel? Jako, tam se mi ale upřímně moc nechce chodit, chat. Já bych raději počkal ještě, než půjdu na nějaké takové místo. Ono už se zase smívá. GG, tak má, já tady musím osvětlit. Hi. Jsem se lekl. Speed zombie mě tady ještě bude otravovat. Mohl by mít další boty, ale. Moje se ti nenastavil ho? Nastavil, jenom mě bejtíte. Sleduj, pardu se 3 vteřiny, jsem doma. Kurva, do prdele, nenastavil. OK, tak to je špatný. To je hodně špatný. To je hodně špatný. Set. Home. Ne! Prosím, že se uložil. Uf. Ty jdeš jako kam? Sem! Are. Já jsem si nevzal ani jídlo, já jsem si, no jako melony jsou tady asi všude, takže můžu sníst, ale... To si děláš že tohle celá ta kejvka, že tohle jako všechno. Já se postavu. Já možná přečkám noc a půjdu hledat ve dne. Come on, nejhorší port. Kurva. Ne? Ne! Ne! Já se pojedu, já se vyloženě pojedu. To si děláš ze mě už prd, mě ta hra tak trolí. Kurva. Tak, teď je čas. Nice, zdroj jídla. Čas zabít. Jaké prasata. Ty krávy jsou tady taky. Let's go. Neba, že je kejvka nějaká. Čeje, bude tam podle vás nějaký gold? Vole, to je zase nahodno. Kejvka, GG. O, oh, portal. Moment, ten by nemusel být vylútěný určitě. Actually není vylútěno. OK, teď se můžeme bavit. Jo, mohla by tady být ta kejvka, abych se jako nezlobil. A Pauzman, že by? Že to určitě bude pokračovat dál a nebude to mít jenom tak 5 bloků do hloubky. Já věřím. Ne, ono to nepokračuje dál, podle mě. Nebo jo? Prosím. Jo, tak co takhle chvíli počkat, hoši? Čas vypalovat. Tak, o jedno hodím železo. Do jednoho hodím masíčko. Čet, já přijdu tak nalútěnej, baby. Tak, my jsme měli. Kam oni se tady spawnuli další, já se pojeb. Okay, musíme je od... Nespawnujte se. O, oh, ne tady ten explosiv. Moje, tak on je všechny za... Easy, to je trouba. Ty vole lapis, ale žádný gold zatím. Ty, kolik mám těch iron bot do p***le. Čet, se nic nestane, jo? Už mám téměř full iron, ok? Ještě jedno železo mi dej. Ty zase začíná noc. Oh!
Rady se chci vydat. Počkej, kýbl ještě nemám. To jsem se lekl té skurvené slepice. Jo, tak tam nechci úplně spadnout. Čera to jdu prorašovat. Jo! Lucky, hitni mě. Nice! Let's fuck go! Nejlepší zombie, co ti je? Jaký play? Co ti zajebává? Nechte mě být! Viděli jste ten play, če? Co jsem znal díky tomu Lucky zombíkovi? Ty vole. Če je to jednoduchý, ten co má ten diamond block, co je pozitivní, tak vám dá všechny pozitivní efekty. Ten co má vidr hlavu, vám dá všechny negativní efekty, takže... Hádej, sem by se neměl dostat. Snad. Ne! Kurva. Rip, to by být safe. Tam bylo zlato, ne? Jo, tam ho vidím, tam nahoře je zlato. Přijde do mě skeleton, no to jsem potřeboval do prdele. Oh, ten skeleton mi bude dělat trable. Tady ještě další, no to je super. Jo, já mám problém docela. Já mám docela velký problém. Co ku... Já jsem držel štít! Tady nikde není žádná voda, já se po... Ne, počkej, sledujte tohle. Wow, wicked. O, oh, dopadne. Nedomyslel jsem to sem. Tady je můj pozitivní homeboy. Pojde mi, dej mi nějaký pozitivní efektiček. Ale ty mě hitni! On mě zabil! Kur... Měl moc málo na to, aby mě dohýloval. Huf, mám to. OK, zlato mám taky. Takže by se dalo říct, že prakticky všechno důležitý mám. Je potřebuji to tady vyzabíjet. Ne, kamo! Lucky block, dej mi hit. Co by to za efekt? Ne, počkej, on vlastně možná nedává efekt, ale z něj dropou věci. Dobrý, skeleton tam fajtí. Jak? Já se p***u. Jasně, ten malej letí za mnou. Jo, takže ty dostaneš ten efekt a když ho zabiješ vlastně. On mi zrovna dal slowness 5. To je fakt úžasný ty. Tak, vezmu to zlato. OK, aspoň že ho tady hodně. Nice. Kolik mám? 10, to je dost, Aha! OK, je čas to ditchnout, moji hoši. Adios! Great, nice. Takže doufám, že to všechno bude dobrý. Někomu tady musím pak zašít. Na jaké úrovni uděláme tu bejsku? Někde by to i dávalo smysl? Třeba tady, beku. No počkej, bude to logický tady. Ten goldblock dám někam tady, tady bude exkluzivně extrémně ochráněný a dole bude to. No, udělám to tady, to bude lepší. Já myslím, že to bude moje permanentní bejska, ale na nějakou dobu asi bude fajn. Catch it. Teď by to už mělo být. Takže ještě udělám tady. To je anketa pojmenovat base. Už jsem se rozhodl, bude to mega base. Nebo mám lepší jméno. Milionár base. Kaču, ale co je problém? Což je za problém? Proč je tady už Choco Honza? No tak vy. Stream sniper, chápeš? Come on, to prostě našel z ničeho nic. Se fakt posvole. GG. Já vím, proč to furt nejde. Milionář's base je oficiálně založená. Let's go. Chat. Chat. Ok, musím vás opevnit ten svůj gold block, moment. Come on, to byla chyba to hrát na streamu. Ale beru to pozitivně, mám bejsku, to je dobrý chat, jo? Chat, ale jinak to místo na bejsku je dobrý, ne? Jako, udělat to v nějaké kejvce, tak možná se budu cítit bezpečněji, ale... No nic, hele, pro epizodu, myslím, že bych to tady... Máme vytvořenou bejsku, že úspěch. Já se půjdu najíst, takže tady myslím, že zatím můžeme nechat. Protekci máme, česky nejdou griefnout, takže... A tohle mám jakž tak zastavený, takže to asi v klidu.